Svobodný vysílač CS uvádí četbu na pokračování. Gunnar Jasemin Valčiová, Arab Boy. Z německého originálu přeložila a namluvila Jitka Zajícová. Abídova pomsta. Rašíd o osudu Bey nic nevěděl. Taky ho to nezajímalo. Byl příliš zaměstnaný sám sebou. Jeho závislost na drogách mu přerostla přes hlavu. Když si ho nechal Abíd k sobě zavolat, tušil, že to nevěští nic dobrého. Byt v přízemí, předělaný na kavárnu, byl provoněný ovocným tabákem, ve vzduchu visely výpary bublajících vodních dýmek. Kavárna Memory ležela v jedné z úzkých uliček nedaleko Hermanova náměstí. Abíd byl v zadní místnosti. Rašída k němu doprovodili dva spolupracovníci, které nikdy předtím neviděl. Nebylo mu to pochutí jít mezi dvěma nabouchanými ranaři. Dříve by se to nikdy nestalo, nikdy by ho nedoprovázeli. Konec konců byl jedním z nejoblíbenějších Abídových mužů a v kavárně se mohl pohybovat, jako by tu byl doma. Ale ty časy jsou pryč, to Rašíd věděl. Nebyl tady už celé dva měsíce. Za tu dobu se toho hodně změnilo. Rašíd si všiml nových sedacích koutů a také kýčovitých pouštních krajin, které zdobily stěny. Tahle dekorace tu před dvěma měsíci nebyla. Když člověk prošel kavárnou, dostal se vzadu nalevo k malým dveřím, které vedly do úzké tmavé chodby, napravo byly dvoje toalety. Na konci chodby byla sádrokartonová stěna, na které bylo vidět při bližším pohledu pár špinavých otisků prstů. Byl to tajný vchod do další místnosti. Rašíd do ní ještě nikdy nevkročil a tato okolnost mu nyní naháněla strach. Co ho asi za těmi dveřmi čeká? Bylo mu jasné, že ty dvoje toalety jsou pouhou zástěrkou. Hosté kavárny, kteří zpravidla patřili k Abídovu okruhu přátel a známých, používali WC výlučně v přední části kavárny, hned napravo od barového pultu. Tady počkej, přikázali mu. Anaboliky na pumpování balíci ho nechali stát ve tmavé chodbě, krátce zaťukali na stěnu ze sádrokartonu a vrátili se zpátky do kavárny. Všichni Rašída varovali, ať to nepřehání. A víc si nenechá srát na hlavu. Každý ve čtvrti věděl o Rašídově problému s drogami a že obchod nechal upadnout. A co víc, dlužil Abídovi peníze, hodně peněz, které neměl a v nejbližších týdnech asi nebude stavu sehnat. Úspory už dávno spotřeboval, ztratil úplně kontrolu a teď byl obětí on sám. Když se stěna odsunula, byl Rašíd ještě hluboko pohroužen do vlastních myšlenek. Využil ještě posledních vteřin v temnotě, se zády opřenými o zeď si připadal, že je neviditelný. Z klamné jistoty ho vytrhl Abídův hlas. Pojď dál a hoď sebou. Ještě než mohl Rašíd zareagovat, vtáhnul ho Abíd za límec do místnosti bez oken, maximálně 10 metrů čtverečních velké, na podlaze šedé dlaždice. Ze stropu visela na drátě jediná žárovka, a osvětlovala hlavu mladého muže, který seděl připoután za ruce a nohy k židli. Dlužíš mi za svůj život, Rašíde. Dostáváš ode mě prachy a beze mě bys to nikdy tak daleko nedotáhl. Rašíd vystrašeně přikývnul a ani se neodvážil podívat na muže, připoutaného necelý metr od něho. Chceš vidět, co se stane s lidmi, kteří si ze mě chtějí udělat prdel? Abíd zvihl svou obrovskou tlapu a zaťal ji před Rašídovýma očima v pěst. Rašíd cítil, jak se ho po celém těle zmocnil strach, jak se mu podlamují kolena, jak se mu svírá žaludek. Nevěděl, co se teď stane. Ani si to nechtěl představovat. Jinak by asi začal brečet. A to by už pak neměl pražádnou šanci, protože Abída nedovedl rozhořit nic víc než poseroutka. Takový člověk si nezaslouží světování. Ty zasranej feťáku,
Ty bezbožnej pse, ty jsi smyslel, když se měsíce neobjevíš, že z toho vyvázneš. To jsi opravdu myslel? Dříve, než mohl Rašid odpovědět, muž na židli najednou zasténal. Ávidova pěst klesla, odvrátil se od Rašída a plný očekávání pohledl na spoutaného muže, jako by měla právě přijít spásná věta a všechno by se objasnilo. Bratře, zapřísahám ti, všechno ti vrátím, jen mi dej trochu času, slibuju ti, bratře, že ti všechno zaplatím, naříkal mladý muž na židli. Byl to Abdul, jeden Kurd. Jeho rodiče přišli do Berlína v 80. letech jako libanonští váleční uprchlíci a on vyrostl společně s Ávidem v arabském domě. Už jako děti oba chodili na lupičské výpravy, často je při krádeži načapali. Pak se ztratili jeden druhému z očí. Ávid zůstal s rodiči v Berlíně a Abdul se odstěhoval do Braunschweigu. Vzal si za ženu svoji sestřenici a vybudoval si malou existenci jako prodavač potravin. Po narození druhého syna, který přišel na svět s těžkou srdeční vadou a mentálním postižením, to však s ním a jeho ženou šlo z kopce. Abdul trávil hodně času návštěvami u lékařů a nakonec musel svůj obchod zavřít. Prodal ho se ztrátou a odstěhoval se zpátky do Berlína s nadějí, že se tady zase uchytí. Ávid ho tehdy přivítal s otevřenou náručí. Nevěděl ovšem, že Abdul je gambler. Kurt stihnul za jeden jediný víkend prohrát u stolu rulety věno své ženy a výtěžek z prodeje krámu. Když tehdy padla kulička a krupiér stáhnul hromádku plastikových žetonů svými hrabičkami, rychle jako chameleon, kterým žíku stáhne svou oběť dlouhým lepkavým jazykem do jícnu, myslel Abdul jen na to, kolik by mohl ještě dostat za stavárně za zlaté šperky ze svatby. Rašíd znal Abdula od vidění, ještě nikdy spolu nemluvili. Ale Rašídovi bylo vždycky jasné, že k ním patří. A každý přítel Ábida byl členem rodiny. To byl nepsaný zákon. Rašíd pohleděl Abdulovi do očí. Byly velké, neskutečně zelené, hluboké a připomínaly smaragdy. Na hlavě měl hřívu kudrnatých vlasů ve stylu afro a na obličeji hnědošedou pleť posetou malými jizvami. Prosím, Ávide, jsi jak můj bratr, prachy ti vrátím, jen mi dej trochu času, mám ženu a děti, zaplatím svý dluhy. Abdul žebronil o milost, v očích se mu zaleskly slzy. Byla to ostuda. Rašíd nechápal, proč byl svázán a co se bude dál dít. Jen měl nepříjemný pocit v žaludku, jako by se každým okamžikem mělo stát něco strašného. A úplně automaticky, jako by jeho jazyk fungoval nezávisle na jeho myšlenkách, se slyšel, jak říká. Ávide, vrátím ti peníze, přísahám při Bohu, hned příští týden je máš mít. Prodávám teď auta pro otce, kšefty běží dobře. Ávide stál zády k ním, něco štrachal ve skřínce s nářadím, očividně v ní něco hledal. Aniž by se podíval na Rašída, odpověděl. Ty pse, kdyby vaše kšefty běžely doopravdy dobře, neměl by zapotřebí vykrádat automaty na cigarety a krást malým dětem kafesní. Vím, co děláš. Teď bude pro tebe lepší, když budeš sticha a uděláš to, co ti řeknu. Jinak budeš sedět na židli jako další ty. Vzal z regálu kovářské kladivo a popošel k Rašídovi. Přitom si nenuceně poťukával širokou částí kladiva do dlaně. Ve tváři měl zlostný výraz a neustále plival vzrušením na zem a tiše si pro sebe něco klel v arabštině. Teď máš svý dluhy vyrovnat. Vezmi kladivo a rozdrť tomuhle bastardovi všechny kosti. Pak jsme si kvit. Ještě než vyslovil poslední slova, vykřiknul Abdul nečekaně vysokým hlasem a začal hlasitě naříkat. Prosím, prosím, ne, moc tě prosím, všechno dám do pořádku, udělal jsem chybu, jsem prašivej pes, ale prosím, neprohřeš se na mě, mám děti, slibuju, všechno napravím, a když ne, skočím dobrovolně pod vlak. A víc se mu vysmál. Myslíš si, že tě nechám zase jen tak odejít? Nakonec stejně skočíš pod vlak a já budu naštvaný, že jsem ti neutáhnul pro vás kolem krku. Přestaň skučet a buď muž, jinak ti zavážu hubu.
tisíce rozklepal po celém těle. Zmlátil by Abdulla holýma rukama, skopal by ho na zemi. Ale rozmlátit kladivem svázanému muži všechny kosti, to bylo i pro něho moc. Vzpomněl si na horor, který sledoval, když mu Husajn přinesl tu novinu, že viděli Beusiním klukem. Na mučírny v tomto filmu, kde se ti zabijáci hodiny pásli pohledem na trýzněné oběti. Teď se ocitl v takovém filmu sám. Litoval, že jsem přišel, ale už nebylo návratu. Nenapadalo ho nic, čím by mohl Ábída obměkčit. Kolikrát jim při každé příležitosti ho ča říkal, že násilí je mezi muslimy a natož pak mezi bratry nemuslimské. Teď ho napadaly všechny ty domluvy. Jenže věděl, že to byly jen pusté fráze, skutečnost vypadala jinak. A když šlo o peníze, bylo náboženství až na druhém místě. I to byl zákon muslimských kluků ve čtvrti. Nikdo by nepřišel k Ábidovi s návrhem, aby se nechoval neislámsky. Ztratil by totiž svoji tvář, kdyby se Abdulovi nepomstil brutálním způsobem. Ábid vrazil kladivo Rašídovi do ruky a krátce pokynul hlavou směrem Abdulovi, který nepřetržitě hlasitě naříkal. Byl to temný zvuk, když kladivo zasáhlo Abdulovo pravé rameno. Kurz sebou cuknul a zadíval se Rašídovi hluboko do očí. Byla to mírná rána, sice bolela, ale Abdul počítal s horší bolestí. Teď mu svítla naděje, že snad nakonec vyvázne živý. Křičel a naříkal dál, zatímco ho Rašíd tloukl na různé části těla a snažil se pokud možno nezasáhnout kosti. Hele, chcete mě nasrat, vy buzeranti? Nemáš ho hladit, ale rozmátit mu kosti, ty bastarde. Dej mi to kladivo. Ábid dal hranou ruky Rašídovi pořádnou ránu do obličeje, až zavrávoral, vytrhnul mu kladivo z ruky a začal do Abdulla mlátit jako smyslu zbavený. Byl to pekelný řev. Ábidovi muži preventivně vyzvali hosty vepředu v kavárně, aby ji opustili a zavřeli dveře. Abdulovi smrtelné výkřiky se draly až na ulici. Rašíd stál jako skamenělý vedle mučeného Abdulla, jako by mu nohy vrostly do země. Byl v takovém šoku, že se nemohl ani hnout. Krev mu stříkala na kalhoty a viděl, jak Abdul omdlel poté, co mu Abdul kladivem rozdrtil čelist. Když křik zmlkl, Ábid konečně přestal. Otřel si pod čela a hned dával další rozkazy. Běž, řekni klukům, ať přijdou a přinesou něco na transport. Ať se týhle špíny odsud zbavím. Dělej, ty pse, běž! Rašíd ještě malou chvíli zaváhal, tak byl upoután pohledem na zmácené tělo. Abdul byl před ním zhroucený, na židli ho přidržovala jen pouta, bytost bez tvaru s rozbitým obličejem, ve kterém jen dvě boule velikosti tenisového míčku dávaly tušit, kde ještě před chvílí v pološeru sklepa svítily zelené oči. Když popadl Ábid znovu kladivo, aby jí mrštil po Rašídovi, rozběhl se Rašíd ke dveřím a zavolal na Ábidovi muže. Ábid se mu posmíval. No ty nulo, teď vidíš, co se stane těm, kdo si chtějí z Ábida udělat prdel. Všechny vás dostanu. Rašídovi dali zabalit bezvládné tělo do prostěradla. Hlava zůstala ušetřená. Nakonec Abdul ještě žil a tak to mělo být. Vraždu si Ábid ještě nikdy nenechal přišít a ani neměl chuť na tom něco měnit. Doneste ho před nemocnici a hoďte ho před dveře, ale ať vás u toho nechytnou. Rašíd se dotkl téměř nehybného těla Abdulla velmi opatrně, jako by se bál, že na něm něco zlomí. Přitom už na něm bylo polámané snad všechno. Abdulovi končetiny ochable visely, když je odvazovali ze židle. Oba nabouchanci pomáhali Rašídovi zabalit kurda do prostěradla, aby ho mohli lépe přenést do auta. Obřími tlapami popadli Abdulla jako ovci, kterou právě porazili. Kdyby zmučený muž nevydával občas chrčivý zvuk, myslel by si Rašíd, že je mrtvý. Nedovedl si představit, že je vůbec možné takové mučení přežít a děkoval Bohu, že to nepostihlo jeho. Potom, co nacpali Abdulla do kufru auta, musel jít Rašíd s nimi do nemocnice, aby položil zraněného před vchod pohotovosti. I když neměl tolik síly, aby uzdvihl Abdulovo těžké tělo,
Poháněl ho strach, že si ho vezme a být do parády k nadlidskému výkonu. A tak se mu podařilo položit tělo před zasklené dveře. Pak běžel zpátky k autu. Dobrá práce, slyšel jednoho z balíků zamručet. Teď si můžeš vystoupit a zmiz. A ještě něco. Aby tě nechce už nikdy vidět, rozuměl jsi? Ode dneška máš k němu zákaz vstupu a s námi nemáš už taky nic společného. Rašid vystoupil a chlapi odjeli. Mezitím se před pohotovostí seběhl nemocniční personál, aby zanesli dovnitř neznámého zraněného. Rašid z dálky všechno pozoroval. Pořád slyšel Abdulovo sténání. Znělo to jako chroptění zvířete, kterému neodborně prořízli hrdlo a které se teď po dlouhé minuty trápí a nemůže zemřít. Abdul měl být už v podstatě mrtvý, ale Bůh ho očividně ještě nechtěl mít u sebe, pomyslel si Rašid. A byl přesvědčeným o tom, že tento den byl v zadní místnosti přítomen samotný ďábel. Několik minut na to obklíčila kriminální policie Abidovu kavárnu. 20 ozbrojených mužů vtrhlo dovnitř. Abida a jeho kumpány zatkli. Nebyli připraveni, a tak to bylo pro policii snadné jim vedle těžkého ublížení na těle předhodit ještě ilegální držení zbraně a porušení zákona o omamných látkách. Na podlaze zadní místnosti ještě nezaschla Abdulova krev. Když policisté odváděli z kavárny Abida v poutech, rozhlížel se s úsměvem kolem sebe a hleděl přítomným zvědavcům do očí, jako by jim chtěl naznačit, že se nemá čeho obávat. Nebylo to jeho první zatčení a jeho advokátovi se doposud vždycky podařilo ho z brindy vytáhnout. Tentokrát to ovšem dopadlo jinak. Abid zůstal ve vězení a dostal ochranou vazbu. Jeho trestní rejstřík, probíhající vazba a Abdulova výpověď stačili na to, aby mu zajistili na dalších 8 let pobyt za mřížemi. Abdul sám nikdy nepřišel na myšlenku policii zapojit, ale během mučení v zadní místnosti kavárny vzala chod věcí do svých rukou rezolutně jeho manželka. Ve chvíli, kdy Abid vymlátil z kurtových úst poslední zuby, zvonil v kapse jednoho z návštěvníků kavárny mobil. Byl to mobil Káleda. Káled byl bratranec Abdulovy ženy Kauly a tento den ho sestřenice pověřila sledováním svého muže. Kaula měla už delší dobu podezření, že jí muž podvádí. Pořád neměl peníze a zůstával přes noc pryč. Pro ně jasné znamení, že má milenku. Když se dozvěděla od Káleda, že Abid povolal jejího muže do zadní místnosti kavárny, okamžitě jednala. Milenka by pro ně byla důvodem k rozchodu, ale vědomí, že se její muž nalézá v rukou toho palestinského mafiánského bose, způsobilo, že málem omdlela. Věděla, že Abdul dluží Abidovi peníze, věděla také, jaké to mohlo mít následky a zavolala na policii. Kaula přinutila Abdula, aby podal oznámení. Podrobil se jí, protože ji nechtěl ztratit. Dostala se i se svými třemi dětmi do programu na ochranu svědků. Rodina byla ovšem velká a Abdulově rodiče a sourozenci ještě léta platili Abidově bandě odstupné. Pravidla gangstrů boří zdi každého vězení. O Rašidovi se Abdul nezmínil ani slovem. Svobodný vysílač CS uváděl četbu na pokračování. Günner Jasemin Balčiová, Arab Boy. Z německého originálu přeložila a namluvila Jitka Zajícová.